čau, zasíláme další pozdrav z Emirátu. Dneska vás vítáme u našeho, dá se říct, prvního videa. A dneska jsme se spolu se Zdeníčkou vydali na výlet do města Haty, které patří Dubaji. A je to v podstatě úplně na okraji Emirátu Dubaje. Je to vlastně na východní části Dubaje, kde jsme objevili jedno perfektní místo, které se nachází tady mezi těma horama, ty jo, úplně nádhernýma. A je tam vlastně takový... A dá se tam právě jezdit na kajaku, na šlapadlech, na loďkách. A můžete si užít úplně jinčí způsob zábavy, než jaký jsem třeba já osobně kdysi dávno očekával od toho, co můžu zažít ve Emirátech. No a takže určitě to zdokumentujeme a podíváme se tam společně. Já chci ukázat, že to tady není jenom poušť, tady jsou takhle i krásné hory. Hej, jo, přesně tak, ty jo. A taky jezera a všechno okolo, takže když uvidíme něco zajímavého na cestě, tak vás s tím taky seznámíme, ať máte nějaké doporučení, když jste tady, kam se můžete podívat, jo? Jo, přesně tak. A jinak to místečko se nachází asi takových 130 km nebo 140 podle GPSky od Dubaje. Záleží, odkud přesně jedete, ale prostě cca 130. Je prostě hoďka a půl, dvě hodinky cesty pohodovým stylem. Takže kdybyste náhodou tady byli a měli jste třeba i půjčené auto svoje, myslím si, že to stojí za to navštívit. No ale uvidíme potom ve videu, až budeme na místě, jako sami ještě nevíme, co od toho můžeme čekat. Nicméně jsem koukal na videa na YouTube a bylo to moc pěkné teda. Jinak tohle pohoří, co je kolem nás, tak je to pohoří, které se jmenuje Hajar. Nebo Hajar, já nevím, jak se to řekne prostě správně. Můžete si to najít na Wikipedii. A v podstatě je to už místo, nebo je to pohoří, které se táhne až do Ománu. Takže i my jsme dneska, zdá se říct, na hranici s Ománem. A víc uvidíme až na místě, no. Taková zajímavost, no. Takže zatím zdarec a za chvíli zase na viděnou. Čau. A my jdem pokračovat, ať to stíháme, nebo... Za chvíli nám zapadá sluníčko a my chceme stihnout co? Západ slunce? To je romantika. Takže asi po dvou hodinách jízdy tak, se blížíme našemu cíli. Jedeme mezi překrásnýma horama. Jo, musím říct, že i co se týče jakože cesty a takhle, tak jde vidět, že už jsme tady na okraji prostě Emirátu, protože i ty cesty jsou staré, nejsou tu žádné radary, není tu nic a je to pěkné, líbí se mi to, určitě to natočíme, hnedka jenom otočím kamerku. Nazdárek, chcete vidět, kde jsme? Jsme tady. Jste zvědaví. Nicméně nacházíme se teda v Hatě, nebo na Hatě. Na Hatě. Cítíme se na Hatě. A tady ty krásné hory za náma. A 3, 2, 1. 3, 2, 1. Za náma se na... Tam vidíte, jo, tam. Je právě tam ta možnost si půjčit tu loďku nebo to šlapadlo. Takže my se tam jdeme podívat, zjistit, kolik to stojí. Takže mějte se tam nepodívat a natočím zase potom další infošky, co kolik jak stojí. Protože my to ještě nevíme, jakože úplně přesně. Stejně, že nám zamáváš. Hello. Let's go. Zdeňko, tak nám řekni, co se teď vlastně děje. Tak, jsme tady, kousíček za Hatou, za městem Hata a jdeme na kajaky. No, my jdeme na paddleboard. To není paddleboard, to je pedálboard, pedál. Protože tam jsou pedále. Ježíš, ale dějte se na to. Yeah.
Tohle je něco krásného teda. Takové zbarvení jsem ještě neviděl. To je krásné, no. Takže my pokračujeme dále. Zdenka tady udělá ještě nějakou fotodokumentaci. A tady jsou naše plavidla. Takováhle žlutá loďka pro dva lidi, teda nás vyšla na 150 dirhamů. A je tu otevřené od asi od 9 od rána do 10 do večera, takže prostě kdybyste tu chtěli jet, tak rozhodně doporučujeme přes nějaké zimní období, protože v létě přes den byste tady podle mě úplně se necítili pohodlně. Jako má to i střechy, můžete si vybrat ze střížkou, je tady na občerstvení všechno, ale lepší samozřejmě na večer, nebo brzo ráno. Jo, přesně tak, buď brzo ráno, anebo na západ slunce. A naša jachta je přesně tamhle. Jo, už je pan už nás čeká pěkně. Takže my jdeme nastartovat náš párník, náš Titanic a vidíme se na vodě, uvidíme, co z toho bude. Takže jsme tady a já už teď nemůžu. Je to trošku náročnější na rovně, než jsme očekávali. Máme tu 5 metrů a už nás trochu odjelo. Rychlost je asi tak minus 5 km v hodině. Takže ale rozhodně každá sranda něco stojí. Já si myslím, že jsou nám plavací vesty, je to pro mě. Hej jo, jsem pro, chci vás zeplat plavací vesty, protože je fakt horko. Ukažem, co máme před sebou. Nicméně máme ještě dost času a teďka vám teda ukážeme, co vlastně vidíme my před náma. Proč jsme tady vlastně jeli, že jo? Pro toto. Už nemůžu. To jsme jim další zkušenost. Teď mě chytě, málo co šlo do vězení. Ne, je to fakt horko, tak si Zdenka jsem dala vestu a hned dostala. Asi to tady mají jako... Sekec mazec. Pod kamerama, nebo... Podle mě... Asi jo, podle mě... To je Zdenka teď taková jediná pěkná svečna. Ne, já jsem rebelka tady. Tak takže oni sledovali by se dalekohledem. A zjistili, že nemá vestu. Takže hned za 500. Není. No, se nemůžete neslíkat, nemůžete se osklaskládat. Jsem dostala hnedka. Takže mám za sebou asi půl hodinovou plavbu. Jeli jsme asi 500 metrů. Asi 500 metrů, protože to je zrovna pátně, není moc velké. Nicméně, teďka nám krásně zapadlo sluníčko, takže se i hezky pochladilo. Tady teďka příjemný vánek, takže to víc si přát. Rozhodně doporučujeme to navštívit tohle místečko, stojí se za to. Je to tady nádherný, je to obklopený horama, je to skvělá atmosféra. Je přesně tak. Hlavně jsem si fakt strašně dlouho myslel, že Emiráty, jenom písek, duny a tak dále. A jsou tady vážně krásná místa, které člověk může navštívit. A ve finále to ani moc nestojí, jenom prostě cestu sem a tady, jak jsme říkali předtím, 150 dirhamů. Je tam psané na hodinku, takže asi na hodinku uvidíme, jak to bude. Sami teďka jsme z toho popletení. Ale stojí to za to. Takže my si ještě jdeme užít poslední, tu druhou půl hodinu, zřejmě. A zase se vám přihlásíme. Jo. Emirátu. A zase dáme vědět.